Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašich láskovin. Já si tady domíchám kartičky a mrkneme se na to, co vám chtějí povědět. Jste zvědaví, jo? Tak se na to mrkneme. Jak nahoře, tak dole. Jedno je věstné poselství. A jedno ze zlatého kartopádu. Tak.
práci. Vy sami o sobě teď procházíte obdobím ztrát a řekl bych i docela velkých ztrát. Chodí mi to ve spojení s financemi, ale jsou to i citové ztráty, jo? Protože to máme vlastně výklad na lásku. Je to jako kdybyste byli o něco okradeni, o něco, co jste už mysleli, že je vaše nebo bude vaše a teď to prostě není. Též mi chodí pod tou kartou, že někteří z vás mají tendenci si jako něco ukrást pro sebe. Jo, že to není karta dvakrát čistého záměru, co se týká vztahu, takže tady může být i tendence jako někomu lozit do vztahu. Jo? Pokud jste svobodní, tak třeba jako usilovat o lásku někoho, kdo patří už někomu jinému, ku příkladu. Čím druhého voláte, tak to je jednak váš velmi zvláštní zjev, zvláštní ve smyslu netradiční, něco, co třeba náleží jenom vám v tom vzhledu, pak svou velkou intuicí a velkým plynutím v tom životě, svými znalostmi a i takovým tím ezoterickým naladěním. A chce se mi říct třetina z vás určitě přitahuje toho druhého nebo volá ho k sobě pozornosti jako ke starším lidem, třeba ke své babičce, dědečkovi a podobně. A to, co přinášíte, je právě ta intuice, takže ji tady máte jako zdvojeně, přičemž tady je to hodně jako silné, tady už to je trošičku rozmělněné rozumem, jako zanalyzované. A ta analýza je ale jako dobrým předpokladem pro to jít tím životem tak nějak prakticky, jako nohama na zemi s hlavou, jako v oblacích. Čím odháníte toho druhého je... A teď mi zase chodí, jo, že i vy sami můžete být v nějakém vztahu a přesto můžete usilovat o lásku někoho jiného. Takže vy druhého můžete odhánit tím, že někoho máte, a nebo, ještě ten jiný případ, tím, že usilujete hned o vztah, že jako máte velmi rychlý tah na branku a ten druhý se nestačí ani zorientovat v tom, co cítí a už by byl jako v chomoutu de facto. Na čem nesejde, je, jestli jste zamilovaní nebo nejste zamilovaní a jestli si děláte iluze nebo si neděláte iluze. Na tom nesejde. Rozhodně na tom nesejde tomu druhému. Ten druhý prochází asi zřejmě procesem nějakého rozchodu, rozvodu, oproštěním se od starého. Vyloženě chodíme, že vstává z toho popela a ještě ve fázi, kdy transmutuje nějaké svoje jedy. Pokud jste spolu ve vztahu, pak to okradení tady je jako, že přicházíte do toho životního partnera. Vás volá tím, jak jako poctivý je v práci, jak má věci jako pracovně srovnané a tím, kolik do té práce vkládá své srdce. To, co přináší, do vztahu jsou kratší cesty, co znamená ten druhý vlastně, jako kdyby za vámi vyjížděl, jako kdyby za vámi konal ty cesty, vlastně nám věnuje čas a pohonné hmoty. Asi takhle. A čím odhání vás, tak jako pudovou sexualitou, tak vám nějak jako nesedne, když se snaží zaútočit na vaše nejslabší místa, když to takhle řeknu, a pak vás odhání lží, jakože vám třeba lže, že vám neříká prostě pravdu, ať je ten důvod jakýkoliv. Promiskuitou, jakože třeba nejste jedna jeho jedinou, jejím jediným a podobně. Na čem nesejde, je, jestli vás má rád nebo ne. A to je hodně zajímavé, že to tady máte společné, prostě tady už nesejde na lásce v tomto případě. Pokud se týká trvalého vztahu, jedná se o rozklížení vztahu a u té svobodné varianty jsem říkal, že to je přetahování někoho jako do svého života,
někoho, komu mi nepatří, že vlastně tu o tu lásku vůbec nejde a ten vztah je potom mimo mísu. Vaší výslednou energií je vlastně buď rozstěhování nebo cesty jednoho za druhým. A pak mi tady chodí i pracovní změny, že určité procento z vás se zná vlastně jakoby z pracoviště s tímhle s tím člověkem. A ty pracovní změny přichází, protože už tady je něco jako neudržitelného v tom stavu. Tak, z andělu hvězdného Avalonu je tu anděl vaší neobjevené krásy, přičemž vy tady máte něco netypického, co nepředpokládáte, že by bylo vůbec přitažlivé, ale Jaciel říká, že ano. Zároveň říká, že máte procítit svoji zranitelnost a být v ní, proto tady ty ztráty, proto tady ty úbytky. A v té zranitelnosti můžete načerpat určitou sílu pro ten svůj další život. Z karet jak nahoře, tak dole. Tady máme uzdravení, takže vy půjdete do fáze uzdravení, oba. Jak vy, tak ten druhý. A chodí mi, a vemte si, jak jsou krásně barevně podobné ty karty, nebo víceméně stejné. Takže vy potřebujete hodně jako toho Jacielova světla. Já bych vám doporučil, doporučil bych vám koupit si šátek Jaciela na Redbubble, jednoduše takhle, jo, a obalovat se do jeho energie. Jo, je obrovský ten šátek, můžete se s ním na léto do něj zabalit, pokud máte pod ním plavky a jít třeba na pláž a budete se vlastně uzdravovat. Někomu jsem to tady neříkal, ale pod těmahle barvama, jak se tady krásně sešly, tak to zmiňuju. No a záleží tedy na tom, kdy se na ten výklad díváte. Jestli se na to díváte v zimě, tak asi to je mimo mísu. Ale jsou tam i šaty, trička a tedy. Tak, co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? A tak si říkám, okovy a soud, jestli ten druhý nemá jít za něco do vězení. No, protože co kdyby zatkli jeho a co kdyby zatkli vás? Co byste dělali? Jak jsem říkal, není tady karta čistého záměru, máme tady kartu soudu, je tady karta podvodu, takže i špetka z vás určitě něco takového prožívá. Nicméně ta karta jako neříká, že vás zatknou, spíš říká, co byste dělali. Udělali byste něco jinak v tuhle chvíli, kdybyste věděli, že vás čeká vězení? Co by to bylo? A z kartopádu. Neboj se smrti. Služba druhému, to je velmi silná zkušenost. Pečovat o druhé, když už nemohou. Hvězdy se klaní tvé odvaze, statečnosti a laskavosti. Hvězdy vnímají tvou pokoru. No a tahle karta mě vlastně vede ještě k tomuto, že čím vás ten druhý odhání, on vás taky může odhánět, protože je nemocný. Jo, to je ještě jiná varianta. Soud potom představuje z mrtvých vstání. Takže ten druhý se k vám nemusí přichylovat, protože nechce, abyste se o něj starali, možná protože je smrtelně nemocný nebo prožívá něco velmi těžkého po zdravotní stránce. No ale tahle karta vás vlastně vyzývá, abyste to nebrali jako okradení, jo, že vám ta smrt někoho bere, ale jako možnost sloužit tomu druhému, byť tam už nejde o tu lásku, ale jde o tu dobrosrdečnost, laskavost, statečnost a pokoru. Zajímavý výklad na konci teda, musím říct. Tak takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.